to je jezero Milada. Ústecký Macháč. A tady přijíždí Hlaváčová s Jakem. Je asi 22. dubna, nebo jaký je to den. Hlaváčová, tohle se nás trochu trápí je kvůli tady toho asfaltu. Protože dnešní je fakt zoufalost. Je Fleming standard. Černý zlato. To kamen je vybraný do toho asfaltu. Je prostě problém už teďka. Ještě jako dá se to, ale... Ještě se to dá, ale za pár let to bude vypadat jako... A bylo by to boží, kdyby to udělali tady podél vody. To bude vrchem takhle. No, takhle. Kdyby to udělal podél vody, tak je to dokonalý. Tuchom je okruh. A ještě tady budou dva nějaký další, jsou nakreslený. To pak podíváme na mapu. Ale... A voda je krásná. Do 2-3 let si myslím, že to tady vymrzne. A ty brusle to bude osar.